mi prosím zopakovat, co jste právě říkal, pane Učido? Ano, chci prožít své poslední chvíle pod svým skutečným jménem. Těmito slovy se v nemocnici Kamakura přiznal jeden umírající 70-letý dělník, že je mužem z plakátu, kterého zná téměř každý Japonec. Mužem, který stál za nejstrašlivějším bombovým útokem v dějinách Japonska. Jeho jméno je Satoshi Kirishima a toto je jeho příběh. Toto video je sponzorováno realitní kanceláří VPI Real Estate, správná adresa pro nákup a prodej nemovitostí. Děkuji za podporu. V první kapitole tohoto příběhu nahlédneme do raného života muže, který se později stal jednou z nejhledanějších osob na území Japonska, a také se podíváme na organizaci, se kterou páchal trestnou činnost. Satoshi Kirishima se narodil 9. ledna 1954 ve městě Kanabe v prefektuře Hirošima, které bylo v roce 2006 přičleněno k většímu městu Fukuyama. Zde Satoshi prožil své dětství, ze kterého nebylo doposud téměř nic zveřejněno. Nevíme tedy, kam chodil do školy a jaké byly poměry v jeho domácnosti. Setkáváme se s ním tedy až v jeho 20 letech v dubnu 1974, když nastoupil na právnickou fakultu soukromé křesťanské univerzity Meiji Gakuin. Satoshi se tedy musel kvůli studiu na vysoké škole přestěhovat do vzdáleného Tokia. V této obrovské metropoli se seznámil s dvěma mladíky, Yoshimasou Kurokavou a Hisaichi Ugajinem. Oba dva byli členové krajně levicové zločinecké organizace, která se nazývala Východoasijská protijaponská ozbrojená fronta a zrovna hledali nové členy. Satoshi se s nimi spřátelil a téměř okamžitě do této fronty vstoupil. Pro dobrou orientaci v tomto příběhu se nyní podíváme na vznik a fungování této organizace. Za vznikem Východoasijské protijaponské ozbrojené fronty stál v roce 1970 tehdy 22-letý student historie Masashi Daidoji. Ten tehdy studoval historii na katedře humanitních věd na soukromé univerzitě Hosei v Tokiu. Masashi byl stoupencem tzv. Nové levice, která se stotožňovala s idejí původního marxismu a která se distancovala od fungujících komunistických stran. Tento myšlenkový směr byl tehdy v západních zemích na vzestupu a na jeho základě vzniklo více rozločineckých organizací, například západoněmecká frakce Rudé armády. Masashi si pod vlivem této ideologie založil na univerzitě skupinu, nazývanou Výbor pro třídní boj, a začal rozvíjet své myšlenky. Zanedlouho se k němu připojilo téměř 100 dalších studentů a společně se vrhli na studium japonských politických dějin. Ještě v roce 1970 byl jejich soukromý výzkum ukončen s tím, že Japonsko se jako koloniální mocnost v nedávné historii dopustilo nespočtu křivd a zločinů téměř po celé Asii. Výbor pro třídní boj tedy odmítl Japonsko jako zločinecký stát a přijali myšlenky internacionalismu v té nejextrémnější formě. Na přelomu let 1970 a 71 se ze studentské skupiny stává organizace, která začíná studovat metody pouličního boje a její členové se učí sestrojovat výbušná nástražná zařízení. První bombový útok provedli zřejmě 12. prosince 1971, kdy odjeli do prefektury Shizuoka, kde stojí kamenný pomník na památku padlých japonských vojáků z roku 1940. Ten se jim podařilo odpálit a 6. dubna 1972 poškodili v Yokohamě kostnici, ve které byly uloženy ostatky Japonců, kteří kolonizovali Koreu. Třetí a zatím poslední útok se odehrál 23. října téhož roku v severním Japonsku, kde odpálili bronzový památník připomínající podrobení si etnika Ainu. Skupina na základě svých raných zkušeností s bombovými útoky vydala partizánskou příručku s názvem Harahara Tokei, která později fungovala jako návod pro nové skupiny snažící se napodobit tuto frontu. Vydáním knihy však jejich činnost neskončila, ale naopak měla nabrat na intenzitě. V prosinci 1972 se také ustal doposud nejasný název skupiny a přijali již zmíněný název Východoasijská protijaponská ozbrojená fronta. Ten měl symbolizovat boj proti dřívějšímu koloniálnímu a tehdejšímu ekonomickému japonskému imperialismu. V rámci vnitřní reorganizace vznikly tři podskupiny, které se měly věnovat rozličným úkolům. První byli tzv. Vlci, pojmenovaní podle vyhynulého vlka japonského, což bylo prakticky vedení celé organizace. Druzí si říkali tesáci a měli vést ideologický boj. Třetí a nejnebezpečnější skupina se nazývala škorpioni a právě ti se přímo účastnili bombových útoků a ve své podstatě šlo o pěšáky této organizace.
Součástí poslední jmenované podskupiny byli i Yoshimasa Kurokawa a Hisaichi Ugajin, kteří se na jaře 1974 seznámili se Satoshim Kirishimou. Ještě je nutné podotknout, že členové na povrchu nějak společensky nevybočovali a i nadále se věnovali svým civilním povoláním či studiu. Kvůli tomu bude mít policie později potíže vypátrat. V roce 1973 začala být skupina organizovanější a její členové začali shromažďovat peníze, ze kterých chtěli financovat své další útoky. Skupina si vyráběla své bomby v domech svých členů a začala navazovat kontakty s dalšími extremistickými organizacemi. Spojili se s jistým Munse Gwangem, což byl Japonec korejského původu, který byl napojený na Severní Koreu. Právě on měl do fronty přinést jisté know-how, které jim poté umožnilo páchat rozsáhlejší atentáty. Společně se chystali odpálit železniční most, po kterém pravidelně jezdil vládní vlak japonského císaře. Realizace byla naplánována na 14. srpna 1974, ale byla přerušena díky dobré ostraze těchto strategických objektů. O den později se pokusili spáchat atentát na jihokorejského prezidenta, což jim také nevyšlo. Nyní se dostáváme zpět k naší hlavní postavě, která se na jaře 1974 potkává s členy fronty, se kterými začíná téměř okamžitě sympatizovat. Stal se tak členem podskupiny Škorpioni a začal pomáhat sestavovat výbušná zařízení. V srpnu 1974 došlo v Tokiu k otřesnému bombovému útoku, který se zapsal do dějin jako největší bombový atentát v dějinách Japonska. Za jeho realizací stál Satoshi Kirishima a jeho společníci. Po neúspěšných atentátech na představitele Japonska a Jižní Koreje se pozornost fronty obrátila na ekonomické cíle. Zde byla totiž větší pravděpodobnost, že jejich atentát bude úspěšný kvůli menší ochraně soukromých objektů. Aby byl pro něj cíl legitimní, tak hledali firmu, která je neodmyslitelně spojená s Japonskem a zároveň měla napomáhat západnímu úsilí v probíhající studené válce. Takový cíl našli ve firmě Mitsubishi Heavy Industries, která spadá do celosvětově známého koncernu Mitsubishi. Tato firma však není zaměřena na výrobu aut, ale na výrobu zbraní. Jde o největší zbrojovku v Japonsku. Firma Mitsubishi navíc tehdy vyráběla zbraně, které prodávala Spojeným státům do jižního Vietnamu. Její zbraně tedy byly použity v boji proti vietnamským komunistům. Na základě toho se firma stala terčem chystaného bombového útoku, za kterým stál mimo jiné i Kirishima. Skupina Škorpionu včetně Kirishimy tehdy vytvořila celkem 45 kg výbušniny, kterou rozdělili na dvě části a předali je vedoucí skupině vlků. Ti se 30. srpna 1974 ve 12.30 odebrali do administrativní budovy firmy Mitsubishi v tokijské čtvrti Marunouchi. 8 minut před výbuchem zavolali do této budovy na pevnou linku a varovali je, že co nevidět, tam vybuchne bomba. Jejich varování však bylo považováno za poplašnou zprávu a za 4 minuty se hovor opakoval. I druhý hovor byl ignorován a proto ve 12.45 vybouchla v budově plné lidí první nálož. Tento incident je pro celou naší společnost tou nejstrašnější výzvou. Společnost sama byla cílem a obětí. Incident zcela zničil naši důvěru v relativní příčetnost i těch nejbezohlednějších členů naší společnosti. Národní policejní agentura vyhlásila celostátní poplach a do obchodní čtvrti bylo vysláno dalších 500 policistů. Policie také uvedla, že se přihlásil svědek, který prozradil, že minulou sobotu viděl dvě mladé ženy měřit si vchod do budovy. Výbuch okamžitě usmrtil 5 lidí a celkem bylo zraněno 376 osob. Další 3 lidé zemřeli až po převozu do nemocnice. Exploze byla natolik silná, že vymlátila okna budovy až do 11. poschodí, poničila sousední budovy a zdemolovala celkem 185 vozidel. Na místo se okamžitě sjeli hasiči, záchranáři a příslušníci tokijské metropolitní policie. Samotné vyšetřování si převzala Národní policejní agentura, což je celostátní vyšetřovací orgán. Z tehdejších novinových článků víme, že policie se téměř okamžitě zaměřila na levicové extremistické organizace a začala prověřovat japonskou rudou armádu a tzv. Černé přilby.
Nicméně se jim nepodařilo skutečné pachatele dopadnout a fronta se tak v průběhu roku 1974 dopustila několika dalších menších bombových útoků. Stále útočili na větší japonské firmy a jejich cílem se stal například výrobce syntetických vláken Teijin. Útok na Mitsubishi měl velký vliv na japonskou společnost, která se jim cítila být hluboce dotčena. První průlom ve vyšetřování záhadných výbuchů v Tokiu přišel až v prosinci 1974, kdy byl uskutečněn bombový útok na stavební firmu Taisei. Tento výbuch zranil 12 civilních osob a jednoho policistu. Ředitel napadené firmy policii vypověděl, že těsně před výbuchem mu zavolal neznámý muž, který ho varoval, že za chvíli v jeho administrativní budově vybuchne bomba, a představil se jako zástupce východoasijské protijaponské ozbrojené fronty. Toto svědectví policii navedlo správným směrem a začali prověřovat tuto téměř neznámou skupinu. Brzy se ukázalo, že neznalost fungování skupiny a neznalost jejich členů bude policii působit potíže. V rámci vyšetřování byl na počátku roku 1975 zadržen známý levicový extrémista Ryu Ota, který měl být podle policie členem fronty. Zanedlouho po jeho zadržení se prokázalo, že členem nebyl, ale zároveň nebyly vyloučeny jeho kontakty se členy fronty. Na jaře 1975 byl proveden poslední bombový útok, který vážně poškodil budovu v tokijské luxusní čtvrti Ginza, kterého se měl taktéž účastnit Satoshi Kirishima. Po tomto útoku už policie rozkryla členskou základnu organizace a chystala se všechny zadržet. Netušili ale, že jim někteří uniknou. V dubnu 1975 bylo po pachatelích atentátu vyhlášeno celostátní pátrání a tehdy se na ulicích poprvé objevily plakáty se Satoshiho ikonickou fotografií. Šlo o jedinou dostupnou fotografii tohoto muže a byla vyfocena v roce 1973. V japonském prostředí se stala známou díky jeho typickému úsměvu. Policii se v této době podařilo bezpečně identifikovat první dva členy skupiny, kterými byli Nodoka Saito a Norio Sasaki. V návaznosti na to bylo spuštěno jejich nepřetržité sledování a zanedlouho se policii podařilo identifikovat všechny členy fronty. 19. května 1975 byla provedena velká zatýkací akce, během které byli zatčeni všichni členové, krom Ugajina a Kirishimi. Zadržen byl i zakladatel a vůdce fronty Masashi Daidoji. Po zadržení většiny členů fronty se Satoshi stal jednou z nejhledanějších osob Japonska a plakáty si ho podobiznou zná téměř každý Japonec. Zatčením členů a faktickým rozbitím této nebezpečné skupiny však příběh zdaleka nekončí, jelikož na jejich zatčení zareaguje největší japonská extremistická organizace, Japonská rudá armáda. 4. srpna 1975 v hlavním městě Malajsie Kuala Lumpur vtrhli členové japonské rudé armády na konzulát Spojených států a z jeho pracovníků si udělali rukojmí. Výměnou za jejich propuštění žádali vydání zadrženého člena fronty Noria Sasakiho. Japonská vláda únoscům vyhověla a Sasakiho vydala do rukou rudé armády. Další úder přišel 28. září 1977, kdy ta stejná organizace unesla na mezinárodním letišti v Dháce v Bangladéši let číslo 472 společnosti Japan Airlines. Tentokrát požadovali vydání manželky vůdce fronty Ayako Daidoji a další členku Yukiko Ekidu. Japonská vláda opět únoscům vyhověla a zmíněné vězenkyně jim vydala, načež obě vstoupily do řad japonské rudé armády. Soudní řízení se zbylými vězni započalo již 25. prosince 1975 a byly potrestáni vysokými tresty. Vůdce Masashi Daidoji a jeho společník Toshiaki Masunaga si vysloužili trest smrti a Yoshimasa Kurokawa byl odsouzen k trestu odnětí svobody na doživotí. Zbylí členové byli odsouzeni k vysokým trestům odnětí svobody v rozmezí mezi 18 až 20 lety. Hisaichi Ugajin, který unikl s Kirishimou velkému zatýkání, byl nakonec dopaden v červenci 1982 a byl odsouzen k 18 letům odnětí svobody. Propuštěná Yukiko Ekida a nynější členka Rudé armády byla v roce 1995 náhodou nalezena v Rumunsku, když se pokoušela vyhotovit padělek úřední listiny. 24. března téhož roku byla zadržena rumunskou policií a deportována do Japonska, kde stanula před soudem a byla odsouzena k 20 letům odnětí svobody. Zbylí členové japonské rudé armády, Norio Sasaki a Ayako Daidoji, se v době vzniku tohoto díla nacházejí na útěku. Jediný doposud nezadržený člen původní skupiny, Satoshi Kirishima, se před spravedlností skrýval celých 49 let. I přesto, že po něm policie ustavičně pátrala, tak se jí ho nikdy nepodařilo dopadnout.
Poslední, co o něm policie věděla, bylo to, že den po zatýkací akci vybral ze své banky v tokijské čtvrti Shibuya všechny své úspory a zmizel. Poté se měl 31. května 1975 telefonicky ozvat svému otci do Hirošimy, kde mu sdělil. Jsem v Okajamě se dvěma ženami. Připrav nějaký peníze. Přemýšlím o útěku do zámoří. To bylo na 49 let naposledy, co o něm někdo slyšel. Kirishima však Japonsko nikdy neopustil a stal se bezprizorní osobou žijící na okraji společnosti, bez dokladů či zdravotního pojištění. Začal si říkat Hiroshi Uchida a pod tímto jménem se nechal zaměstnat u jedné stavební firmy jako nekvalifikovaný dělník. V Japonsku prý existuje takový fenomén, že se můžete nechat zaměstnat u stavebních firem naprosto bez dokladů a výplata je vám předávána v hotovosti. Satoshi v tu dobu žil ve dřevěné ubytovně ve městě Fujisawa, nedaleko Tokia. Z této doby také pochází jeho druhá známá fotografie, kde je o mnoho starší než na té z plakátu. Celých 49 let se absolutně izoloval od své rodiny a dřívějších přátel a udělal za svým předchozím životem tlustou čáru. Jeho přátelé z práce mu dali přezdívku Uchi, vycházející z jeho falešného příjmení, a vzpomínali na něj jako na pohodového člověka. Prý měl velice rád funkovou hudbu amerického zpěváka Jamesa Browna a pravidelně chodil tancovat do jednoho baru ve Fujisawě. Kirishima však později vážně onemocněl a počátkem roku 2023 se jeho zdravotní stav zhoršil natolik, že byl nucen vyhledat odbornou pomoc. Přihlásil se jako samopláce v nemocnici v nedalekém městě Kamakura a jelikož si neplatil zdravotní pojištění, tak léčbu hradil ze svých úspor. Přijat byl pod smyšleným jménem Hiroshi Uchida. Lékaři mu diagnostikovali rakovinu žaludku v terminálním stádiu a veškerá léčba se tak míjela účinkem. Kirishima po roce léčby věděl, že jeho smrt je blízko, a proto se svěřil nemocničnímu personálu, že chce zemřít pod svým pravým jménem, které bylo Satoshi Kirishima. Stalo se tak 25. ledna 2024, pouhé 4 dny před jeho smrtí. Personál tuto skutečnost oznámil policii, která si pro tohoto 70-letého muže dojela a transportovala ho do vězeňské nemocnice. Během výslechu litoval svých činů a popsal kriminalistům jak své zločiny, tak fungování uvnitř fronty. Podle pozdějšího vyjádření policie tento muž uvedl skutečnosti, které mohl znát pouze pachatel. Jeho výpovědi se také týkaly poměrů v jeho rodině, které později rodina Kirishimových potvrdila. Satoshi zemřel v ranních hodinách 29. ledna 2024. Policie si však stále nebyla jistá jeho skutečnou totožností a proto odebrala z jeho ostatků vzorek DNA, který porovnala s DNA Satoshiho rodiny. Došlo ke shodě a bylo tak potvrzeno, že v lednu 2024 zemřel jeden z nejhledanějších zločinců Japonska. Smrtí Satoshiho Kirishimy uzavírám tento příběh a poprosil bych vás, abyste mi napsali do komentářů, jak se vám tato epizoda líbila. Video s předstihem a včetně všech bonusů naleznete na platformě Hero Hero a jednorázově můžete moji tvorbu podpořit na Revolutu. Odkazy naleznete v popisku videa. Pokud se vám video líbilo, tak ho můžete podpořit lajkem a pokud chcete sledovat více takových videí, tak klikněte na tlačítko odebírat. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, jak zde na YouTube, tak na Hero Hero. Díky nim můžu i nadále zpracovávat tyto neznámé příběhy. Děkuji.